na tebe čeká, Ani. Motorka? Jedetla, jo, motorka. Zabijte to. Pomoc, pomoc, ne. Pomoc. Se bojím strašně. No, on, já se strašně bojím. Zdruška lidi, mé jméno je Ani Oli a já vás vítám mého dalšího videa. Dneska je to zase z GTAčka, jsem tu s Atletem, Mackem a Roumínem. Čus. Pozdrav Čus. Lidi, máte říct ahoj. Jo. Asi nikdo z vás to teda ještě nehrál, jo? Teda hrajeme ve Hitler Vendetta. Já jsem to nehrál vůbec. A tady zbíráte. Prostě, vidíte takový ty kolečka lítající? No, tak ty sbíráte a Ečkem je používáte a my jsme v týmech, takže se musíme navzájem zabít, jo, třeba takhle. Jo, třeba takhle. Škoda. Já jsem to ukázal, nějak mi to nevyšlo. Je takhle tam, jo. Třeba takhle raketky nebo tak pouštíte a koukám, že jsou tady díry. Obávaj se na mě pustit nějakou raketu! Vážně, dobře, tak teďka se to já ale... Počkej, problém je, že já nic nemám. Co to bylo, Ani? Já nevím, já jsem tady udělala takovou otočku. Já! Aha, já doufám, že... A tady nic dobrýho není, počkej, ale... Co? Cože? Ne. Co, já to nechci? Já nechci, tak ne! Já jsem to nezala. Ne, pozor, Macko! Macko má deadline. Macko, ne, dobrý. Kamarádi. Yes! Cože, já jsem to neviděla. Ona se to najednou objevila přede mnou. Ale co to je? Co? Suši. Atlet, jo počkej, Atlet je se mnou, dobrý, Atlet je do nich. To co je, to tak prosím, já úplně, že, pěkně. Já úplně, že někdo má tank, úplně jsem z toho hotová a dobrý, je se mnou v týmu. Jo, tady tohle, teď vám dám takovou otočku, jo? Někomu, nevím komu. Já ti asi otočku brzo, ty jo. Dala jsem vám někomu otočku. Jo. Jakože prostě, ježiši. Jdeš tam, Ani, zajedno tu bombo! Jo, a můžete střílet, a jo, to mě nedošlo. Pravím. Čím můžem střílet? Pravím. A tak proč to neřekne? Já jsem zmatená, to je hrozně podstavně. Jo, aha. Na mě tady... Aj, jo, mě to nedošlo taky opačně. Počkej, co? Já můžu něco použít? Aha, já jsem něco měla. Ne. Ani, zemři, nebo Atlete, nebo do toho je vůbec, panebože, umřete všichni. Oh, kukaj, co mám? Ježiš, kukaj, co mám? Co? Já jsem dostal úplně bug, že jsem viděl tam sebe a to auto nikdy nebylo. To bylo dobrý. O, my můžeme střílet, vlastně to je dobrý. Ne, sakra. Já na to pořád zapomínám. Proč mě všichni šikanujou? Ne, ne, Macko, my to nešikanujeme. Koukej, co mám? Ale jo. Do, já jsem... Co to je, prosím tě? Já jsem hloupá, já jsem hloupá. Hej, kámo, ale jako děkuju, mohl by se třeba obrátit, jako když jsme u toho, prosím. Já tě ale vyndám, jo. Ne, to nejde, to nejde. Ne. Cože? Hej, nět. Ježiši, já ho tady mám takhle raportovaný, jo. No, prosím. O, víš, co si jdu vzít? Jo, jako... Kdo to má tank? Kdo má tank? Super! Já mám tank. Macko! Macko! Ale souboj tanku, pozor! Souboj tanku, co? Já tě dám. Co, cože? Co? Takhle se to dělá. Co se stalo právě? Jak se ty raketky používají, Ani? Pomož mi. Ty vole, ale ty FPS, jako, děkuju. Já jsem... Jako, já tady vidím fakt prostě nejhorší osy. Na. Ale já vám zpomalím čas, jo. No tak, zabila, že jo, ale. Tak teďka mám dokonce těch 20 FPS ne, jako i normálně v tom, že jo. Jo, ten otazník, to vám dá prostě něco náhodného, to je strašně. A jo. Já si něco jdu vzít náhodného. Tak si mi to ale stílo. Ježiš. Ne. O, bomby. Ale Macko, vyhráváme, máme to strašně dobrý. Pojď jo, ale víš, co je problém, já vůbec nevím, co dělám, protože já mám strašný lagy najednou. To se to ale bylo dobrý, jako. Mám, možná to nikdo neviděli, prostě to nikdy neviděli. To byl fail, to nikdo neměl vidět. A nechce si ne! Jo! Jo! Co? Já jsem měla tank. Atlete, jako. Já jsem mohla mít tank. Já jsem nic neudělal. Já jsem to neví, ne? Ani! Ne! Jo, tady nechci spadnout. Bum! Ne, Ani, víš, plíž z roketkama. Cože, ty se mi úplně, ty se mi laguješ nějak, Macko? No, já,
Ty jsi, taky jsi tom, nějaký teleporter. Já úplně prostě vidím random obrázky. Ty jsi teleporter. Já se teleportuju. Hej, ale... Já teleportuju. Yeah. Co bylo? Viděli jste to, že jsem vám spala do té díry a nějak jsem to přežila? Co děláš, atlete? Ale co je tohleto? Tlačítko, koukej. A bum. To je moje. Ne? Ty ho máš? No tak ty detonátor, no, tak co se s tím dělá? Ty mi vyndáš, ale těma tvojima. Jak detonuju? Ne, deadline. Je. Ne, shit. Koho? Aby je všetkých. Víš, jak jsi měl to tlačítko, Macko? Macko, víš, jak jsi měl to tlačítko, tak ta, kde jsi to vzal, tak to zmizela ta plocha, víš, tamhle u toho. Ale... Aj, tak to by taky bralo. Ale my máme méně životů, dobrý no, už. Co je ten duch? Musíme to vyhrát. Že nejdeš vidět na mapě. 9-9, no. A teď se začínám snažit. Jako tam taky rakety. Bych se mohl začít snažit, ale nevidím vůbec ne. Nic, takže to je docela problém. Ale vyhrávali jste, no furt vyhráváte. To není možný. Atlete neutíkej, neumírej. Jsi smutný, že já prostě já tady nic pořádně nedělám, tady jediný Roman jako z našeho týmu něco dělá, protože já tady prostě jedu a vidím obrázky, jak lítají prostě jak ne, já já jedu rychlej, já nemůžu zastavit, kdo mě zrychlil. Aha. Ne, ježíš. Ne, zase tam. Jo. Zase tam není ta plocha, hej. Oh, cože? To je strašný. Kde jste? Tamhle. No já tam vidím, že tam doma tank. To jsem si levou zpravou. Ne! Ještě tak se trefit, že jo? Ne! To je těžký se trefit, když jedeš tak strašně rychle. Ne, prostě... A čum ghost? Macko, čau! Já se smrčil, Macko, ty jsi jako, zmizel. Já nic nevidím, prostě to je háji. Ne, co se děje, já prostě to mě vždycky nejvíc rozseká jenom ty plochy. Ne, ježiš, tam někdo má... Ono je to 7-7. Pojď, to je jedno. Koukej. Ty vokonost to většinou začne se, když pohnu myší, no cože? Tak to asi tak to ráno jebat mě. Dobrý, já nebudu nadávat. Tak a jedem, jedeme bať co nejde, ale že jo. Ne! Já jsem se prostě objevila, stalo? Já jsem se objevila a hned jsem umřela. A můžete koukat na mapu, tam vidíte... Tak ale co to bylo? Atle, co to bylo? Ne, ne, o, dobrý. Ne, to jsem byla já, dobrý, mám tank. Zazdí ho, dobrý. To je 4-2, no. A sleduj. Počkej, Ari má tank, cože? Ne. Ne. Krásně teď to bylo. Creeper. Dankeschön. Ne. Omelka, 24 sekund. Nesmě... Kdo vyhrál, ne. My nebo vy nebo jak se... Kdo by to vlastně, to já mám flipet, já nemůžu jít. Já nemůžu jít. No, já nemůžu... Atleta, ne. Já nemůžu jít. Ten Vasko tam to je. Máme jeden život. Ne, ne, ne. Je ještě teď jedno kolo, jo, poslední kolo a to musíme vyhrát. Musíme to prostě vyhrát tohleto, teď prostě dáme fakt do toho všechno a... Znáš ale teď, fakt se znáš jak. Já Masko, se snažím, neboj. Budu se snažit, budu se snažit. Tak pojď. Jedem. Jedem. Ne, tak já nevím. Raketky tady někde. Raketky versus bomby. Už jich mám. No, ale... Já fakt nesmím prostě hejbat myší, to je trošku problém, protože nevím kam pořádně jedu. Tady vidím za červenou věc. A bomba! A bomby jsou celkem k ničem, ne? Ne, to si děl... To snad. Co? To je Vansko, co jo. Díra na tebe čeká, Ani. Ne, motorka. Ne, deadla, jo, motorka. Zabijte tu Ani, Vansko, jich mám. Pomoc. Pojem strašně. Já se strašně bojím. Ježiši Kriste, ne. To tady prostě lítám. To je jako mě ferry přič. Já jako nevím, na co mám dřív tak dělat pozor, ale, no, než jako na díry, na vás, nebo na co jako. Jak chceš mi nějak pomoct? Ty, já se po... Kdo tady umírá teď? Já jsem, no, protože já jsem chtěla vzít ten tank, jenže Rome to vzal dřív. Já jsem se lekl od tam a prostě ty přižel. Schovávej se, nepojď rychle, to je jedno, dělej cokoliv. Já jsem se lagla, Já jsem měl bomby, nebo co to bylo? Já si úplně rozhodil. A sakra, a ne, má bomby. Bomby, teda raketky. Ani potem. Já jsem ghost. No to je mi jedno, pojďte. O, co tady? Pojď River. Nějaký okrozníčí. Čet! Cože, co? Ne, flipem! Jsi se rovnou navzájem. Já se bym, že spadl do tý díry. Jo, jo, navzájem. Ne, ne, ne. A to mi docela i funguje. Ne, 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 umím to. Ta strana, bo, to funguje i takhle, sakra. Kriste. To chci, tady to nemůžu už umřít. Ne, cože? Cože?
Je, co se to děje, jenom mi to vysvětlete. Protože já stále padám. On to přežil, to není možný. Já jsem si stále padám. Vesnice, kurňa. Já jsem už z toho na nervy, jako. Já chci, aby moje klávesnice ještě fungovala, potřebuji to video. Jo, a to je do nich. Já nikoho nevidím, ale že jo. Tak a po... No, já to tak dal. Cože? Jaj, nice raketa, job. Raketa má normální motorku, krásně, co? Jak pak se máš v tomto světě, je dobře. Ahoj, jo, děkuju. Do díry, no. Ne, já se vás už bojím. Pojď, Masko, pojď, do toho úplně. Svým tělem, pojď. Ne! Masko, já jsem tě chtěla trefit a jak si to nepodařilo. A pojď. Já vůbec, nebude díra! To snad není možný. Bože, tak to bylo štěstí, jak jsi viděl. Já se tady strašně bojím na té mapě. Já už nevím, kam mám jet, prostě. Ty se bojíš na mapě, já mám kolu v tom právesnici. Já nevím, co mám dělat. Kolu? Já se bojím o tu klávesnici. Já vím, co mám dělat. Ani dolů! Ne, sakra. Jo. Skovej se. Jo, a od dolů. Další halo. Super. Kurňa, ta kola z té klávesnice úplně kape. Bože. Co? Jo. Ale ještě... Jo, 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 jo. Tak Ani má tank, tak co čekáš? Ani a její tankové schopnosti. Ne. Ne, nebylo tím, že... Ne, nebylo. Tak si je užil. Jo. Já mám taky raketky. Hele, co to tady jede? Dobrý. Co to tady jede? Dobrý. Hele, jejda, já vím, že myslíš, že to je jam, ale to je zase Reaper a furt dostám jen. Reaper! Ježiš, to co dělám? Tady to já fakt nevím, já tady to. Já se strašně bojím. Macko, co děláš? Macko, co děláš? Do díry, Ani, do díry. Oh shit. Nechte mě být, Ani, já jsem hodnej kamarád. Co děláš? Ty vole, kdyby odboukl Ani, bych jim nemohl. To bylo prostě úplně best. Ne. Sorry, Perry. Mačko, skoro jsem tě měla, ty jsi dala. Prosím. Oh shit, jo. Jo, dobrý atlet. Já si toho nevyším. Ale Mačko, víš o tom, že teď prohráváme? Jo, prohráváme. To může Ani, ne já. Super. Ne. O, já jsem, hezký. O, podívej, takový slow motion tady na stěně. Shit. Shit. No, žádná taková. Nic takového. Mě bende. Ale víte, co je zajímavý, že nemůžeš brát najednou dva buffy. Cože? Ne, ty jsi mi dal, ty zrychlení, já nemůžu zastavit, Macko, já nemůžu zastavit. To nevadí, to je v pohodě. Já se tě snažím, Macko, zabít celou dobu, jo? Ne, tak to nedělej, ne. Hele, tady je nějaký takováhle ghost, že by. Ne. Oh my god, ty to se to z areny. Rychle, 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 někam, musím. Ne, prej. Já jsem si úplně podletěla, úplně. Musím a byla ve vesmíru. Byla. Ale tam je nějaký čase, no, třeba vezmu. Tady je. Ne. A jejda, to jsem třeba nechtěla, myslím, že to odlivní jen vás a ne mě. Hele, tam je díra, tak se vyhnu. Hele, tady je někdo, je třeba. A ne, a co? Repair, jo. Potom jo, no. Je, sorry, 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 Roman. A, to je. Já nechtěl. Ne. A. Dobrý. Já si něco dobrýho, nemůžu se něco ukázat. Lol, jak to přeletěl úplně. Já jsem byla já. Čím víc jsem na myši, tak tím víc to laguje. Prostě pohnu mi to. To bylo dobrý. Já jsem to sebrala, rovnou jsem to. Oh shit. To byl centiák, ale fakt. No. No jo. Ne, ne, ne. Se mě se kouří. Jo. Tebe se kouří, Ani? Ano. Cože? Ne! Počkej, pojď trošku to je blíž, Ani. Dobrý, dobrý. Ne, co se stalo? Já jsem to nějak teď nevnímala. Tebě jsem úplně odletěl atlet prostě do vnitřních... Ne, sakra! Jo, někomu ono to je vždycky takový zajímavý, jak máme úplně stejný score, že jo, 9-9. Jo no, teď prostě a my musíme vyhrát. Já nevím, co se stane, když hrajeme, ale musíme vyhrát. Když vyhrát, tak budeme ještě třetí kolo. A to mi nechcem! Já si chci dát polívku! Ale já chci vyhrát, já chci prostě vyhrát na video, aspoň jednou, Macko, aspoň jednou. Dopřej mi to. Ty říkáš mě, že ty chceš aspoň jednou vyhrát na videu? Pamatuj si, že ty závody, kdy jsi jezdili, já jsem byl poslední. No, tak... Ne! To cože? Flipet! Ne, co to je? No přesně, já prostě jedu a jednou chci, co mám. Bum. Bo změnil úplně strany. Asi už jenom máme FPS zpátky, ne. Cože? Už můžu hrát zase plno. Tak pojďte, jo. Kamarádi, jste dead, jste dead.
Žádný takový. Tomáčko, pojď, major dva víc. Atlete, to zvládneme. To, to dám. To jen díky mě. Že jsme takhle spadnou do děry. Ach jo. To tady vidím. No. Shit. Tak tam nechci. Já jsem zatroubila hezky. Ne. Tak si zatroub. Přijďte do mě, ale to je nový sklad. Tom auto je pane, že víte kolik stojí, jo. Macko. Ne, sakra, někdo má tank. Ne, já tě Macko ruce. Musím tě zabít, to... Macko, ne! To já klikám, ale já ho. Já jsem si říkal, že co se sakra děje. Ne. Co? Jo, dobrý, dobrý atlete, spolupráce. Rychle, atlete, rychle atlete. Já potřebuji heal, ale. Ježišmarja. To mám to! Není to mě. Já jsem zabila, zabije, atlete zabije. Rychle. How is it even fucking pussy, blé? Mě zabil, že? Cože, motorka. Jak tě, co? Oh, man. Dělej duchu, děkuji ti, Melny, moc. Ne. Co? Už si děláš srandu. Jdeme na to, jo, on nice. Má hacky, že? Ale žádné hacky, to je pořádný skillovaný hra. Já jsem tady vzala. Hej, teď to se. Pět čtyři to vyhráme. Schovávej se, taktika. To co se stalo? Bože. Co to bylo? To bylo úplně nejlepší, hej. Počkej, a proč jsem umřela jako jenom já? No protože jsi, Ani. To víš, tušky jsou hořlavý. Ne! Ne! Shit! Macko! Ale sám. Ne, ani, nervy na tebe. Ne, nechci mi všichni zase. Jo, jo. Je tady to zase. Co se děje? Pojď. Sem. No tak, pojď sem. Ne, to... Zajímavý. Ne, cože, to jsou na to chvilku, co to bylo. Ne, Ne. Rokno ti, Johane. Remíza, prostě. Zabije. Rychle, do toho. Já nemůžu, když jsem nervózní, tak na mě nemluv. Jo, ještě se zase. Ne, dobrý. Čekne! On je to džemlý. Ne, prostě se musíme tady udržet. Ne, prostě, no. Udržíme se tady prostě. Ne, to je... Jo, vyhrali jsme. Ne. Jo. Co se stane? Musíš jak prostě, no. No hrajeme ještě znova, že jo. A já bych možná, že už bych to před týhle hře ukončila, že prostě, že to remíza. Plichta, protože no, ne, už natáčíme 25 minut a jako... Takže to by bylo pro tady to video všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, sdílejte tohle video. A já teď předám... A dávejte tým Macko, jo, a Romean. Ne. Přesně tak. A já teď dám slovo Ani do budoucnosti. Tentokrát zdravím Marcela Mikuláše za to, že má zaplý moje notifikace. Moc ti za to děkuju. A pokud seš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, tak tam máš takový ten zvoneček, ten si zapneš, tím si zapneš u mě notifikace a každý video, který vydám, se ti zobrazí v takovém tom zvonečku a potom už jen do komentářů napíšeš hotovo. Takže sleduj příští video. To je všechno, hodně štěstí. Mějte se a zase někdy příště na viděnou. Tuška lidi. Čauky, čauky. Tuška. Tuška lidi.